předchozím díle. Naše dvě jednotky Stalin 1 a Stalin 2 hned na začátku akce narazí na odpor. Tlačíme nahoru do Kluského kopce, na jehož vrcholu máme první ztráty. Jakmile nepřítel ustoupí a naše jednotky se chopí kopce, jdu sám bokem podal svahu. Tady začala teprve muka na nervy.
kam ze zadu krejeme záda. Já jsem tady s Matěsem a ještě s jedným vzadu krejeme mám záda. Vypadá vepředu. No, slyšíš sám? A běž, já ti kryju. A takhle bych to měl být, to kryju. Kryju. Ne, ale pár lidí se nás asi snaží obejít. Kryju, kryju, dobrý. Moc nepokryju, ale jo. Šli nějak tím vlastním směrem, to by měli být. Krejho. Hele, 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 hele. To je modrý spawn. Troška to jsou lepší, ne? To je modrý spawn, ale... Dostali velitele.